Já jako, stačí mi jeden hit a jsem mrtvý. To je debil. No tak to jsem neviděl. Je kretén, vole. Já flashbang jsem chytil do držky. Ale podívej se. Ne, tam nejdu. Ty vole, co to bylo? Co to bylo? Pavučina. Nebo to nejde. Aaaa! A je tam... Ne! Co se stalo? Pleško? Pleško? Pleško, kde seš? Pleško? WTF? Oh, what the fuck? Nikdo, utočil se. Co děláte? Lidi. Typu. Kde seš? Vole, pojď sem, pojď ke mně. Pojď sem, Já dělej. nevidím. Počkej, mám to, zabil jsem to, vole. Vy kokoti! Já to tady nechal dobrý. Prej vy kokoti! Ach jo. Hele, goodies. Kostka. Já nám našel ploštici, bej. Já jsem cool. Jaru, žiješ. Mám to na hlavě. Aspoň jednou chci přijít. What the fuck? To si ze mě dělá. Žije někdo? Jo, my žijem. Jiřinu něco sežralo, ale vůbec nevím co. Já se prostě otočil a najednou tam je místo Jiřiny krev na zemi a jeho itemy, co to bylo? Dobrý, jdeme. Viděl jsem, co jsem nechtěl, jdeme. What the fuck? Tady... Aha. Když to někam položíš a přijdeš přes to takhle. Oh. No počkej. Já už vím, co s tím. Čom. Ne, počkej, Počkej, dáme. tak. Počkej, pojď sem. Pojďte sem. Ako, tak. Oh shit. To je jedno. Já to hodím sem. Na to hodím tohle z toho. A až to je přijde, tak... Už ne. Mám tady ještě pro vysílačku. Jano, neusírej si. Jano, pojď sem. Počkej, mám tady ještě pro vysílačku nebo jak? Jano, pojď sem. Tady takhle, na tomhle ten. Ty sedeš. Ty vole, Jaro. Jano. Se tam udusíš v tom obleku. Jano, vážně se musel usát. Jaro, ty vole, máme tady záchov. Tak se kokroti. Jano. Co se to se... Ty kokot, vole!
To je kokot. Nekecuj. Let's go. Je. Počkej, má tady ještě pro tu vystáčku nebo jak? Au, au. A tu asi můžeš srát. Jo, Hele, čum, ty kupíme. chce se být srát. Ty vole, blbů. Je tady jako ten? Au, jak cípnu. Já to nechci si začínkat. No dobrý. Tak jdeme, já jsem nahoře. Okay. Hello, darkness, my old friend. What? To Ne, kulečku, ne, to kulečku. Jakou kuličku. ono Kolečko odjelo. nám odletělo. Jo. Co se stalo? Cože? Potom se zase vrátilo. What the fuck? Dnes tady. Zase se spavnulo. Ty vole, my jsme za jeden den dali tu kvotu. Je dobrý. No. A pozor, my tady jedem eko. Já jdu si rád. No jo, ten byl... Tak. Dobrý večír. What the fuck? Co? To je? Pod tou lodí bylo No. to kolo. Aha, Kde je? Kde je ten kokot? je zabugované. Oh no, nemám nabito. Oh. Hado? Mhm. Přemýšlel si někde tím, že tvůj bratr má halušky. U2. Nice. Ah! Zabito! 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 Zavři to! Zabito! Zabito! Za tebou! Za tebou! Pojď! Dej mu! Dej mu! Dej mu! Svítím! Dej mu! Oh shit! Vydrž! Mamo! Dobrý! Dobrý. Ty vole. Dobrý, měli jsme tu větší krizi. Ano, žijem. Mám item. Mám tady spoustu itemů. Jdeme. Já jsem full. Tady ještě item. Vemte to nahoře. Yes. Beru. To je ten flash! Ne, není. Co to je? OK. Dobrý, máme všechno tady. Počkej chvíli, schytali jsme flashbang. Chcípnul. Co? Oh. Mina. To je debil. To je dement. Jak jako? Ty jsem tam jenom vlezla a bouchnul, co jsem měl dělat? Já se ani nepohnul, prostě jsem tam vlezla a explodoval. Vole. Já. Já přes ní Co posed. to šouplo na tu minu. Teda ani jenom jsem držel Ečko, spavnul se u tebe a viděl jsem rozstalý ragdoll, vole. What the fuck? Se podíváš. Je to kampaň. Já nepomoc. Aha. Mám taky brokovnici. What the fuck? Je ti dobře? Co to je?
Jak jsou tu 3 mrtvoly dostala na sobě. Já jsem v prdeli. Já jsem totálně v prdeli. Já jsem totálně v hajzlu. Já jsem v hajzlu. Ne! Prostě neumím. Jak jsi to přežil? Kamo, jak to přežil? Řekni mi jak. Jak to přežil?